o tom, co je to yoga, už jsem se tady věnoval v jednom svém videu, akorát potom, co jsem dokončil svůj měsíční kurz Ashtanga yogi v Indii. Dneska bych se chtěl k tomuto tématu vrátit. Když se mě zeptáte, co to je yoga, tak buď vezmu ten doslovný překlad, který se používá, jakože to je sjednocení, anebo, aby se tomu lépe rozumělo, tak bych řekl, že to je vlastně univerzální cesta, jak dosáhnout toho sjednocení nebo osvícení. A nebo můžeme použít nějaký další výraz, který je nám bližší. Tím ale, že jsem použil to slovo univerzální, tak jsem si mohl udělat na světě spoustu nepřátel. Nevím, kde to všechno vzniká, ale když můžu říct vlastní zkušenost, když jsem byl v Indii a studoval jsem nebo praktikoval jsem tu jogu, tak Indie pro nás to může být sice neznámá, protože většina lidí tady u nás v Čechách jsou bezvěrci, 70% lidí nevěří v nic. Já třeba taky se považuji za bezvěrce, že v nic nevěřím. A 30%, že jsou křesťani. Ale v Indii vlastně se říká, že 99% lidí jsou hinduisti. A do toho z Indie pochází tady ta yoga. Takže vlastně většina lidí, co tam je a praktikuje jogu, tak jsou hinduisti. Já jsem se takhle setkal i s několika muslimama, anebo jsem se setkal i třeba s křesťanama. A když se mě ptali, v co věřím, tak jsem nevěděl, jak jim na to odpovědět. Protože u nás doma se nás většinou lidi neptají, v co věříte. U nás doma se všichni mají za to, že nevěříme v nic, že tady, že Bůh je pro nás nějaký urážlivý slovo, v který nikdy věřit nechcem a nelíbí se nám. Ale někde, když začneme cestovat, tak zjistíme, že většina lidí v něco věří. A proto se nás i lidi začnou ptát, co vlastně věříme my. No a když se mě takhle ptali, tak já jsem nevěděl, co odpovědět. A buď jsem říkal, že jsem ateista, anebo jsem říkal, že praktikuji jogu. Ne, že věřím v jogu, protože yoga není žádné náboženství, ale že praktikuju jogu. No a když jsem tady to zmínil třeba jednomu křesťanskému páru, tak se úplně zhrozili, úplně zděsili, musím říct. Možná to bylo zrovna, když jsme měli mít večeři a já jsem tady to zmínil, tak úplně jako by vyskočili ze židla, protože řekli, jo, jako kdyby se vyděsili a nechtěli se mnou mít nic společného. Zmínil něco jenom o tom, že a tím o tom nic neříkám, jinak by šli do pekla. No a tím pro nás debata o józe vlastně skončila. A potom mám několik případů nebo zkušeností s tím, že jsem bydlel s muslimama, takže já jsem u nich přespával, ubytovávali mě. Byli to moc hodní lidi. Bylo to úžasný, tady ta zkušenost. Muslimové z mý vlastní zkušenosti jsou opravdu hodní lidé. Samozřejmě záleží, je to člověk od člověka, ale ty, s kterými jsem se setkal já, byli moc hodní. No a jak jsem u nich bydlel, tak jsem se taky zmínil o tom, že vlastně, že jsem v Indii, že tam jsem, abych praktikoval nebo cvičil tu jogu a studoval. No a opět jsem se zase dostal tady k tomu nějakému nepochopení, že, nebo zhrození, že vlastně, jako kdyby si mysleli, že u nich doma někdo, kdo praktikuje něco, co nevěří, anebo něco, co se jim nelíbí. Protože lidi si vlastně myslejí, že yoga je, pochází z hinduismu. Že pokud děláme jogu, tak věříme v hinduismus, nebo jsme hinduisti. Možná to může mít kořeny ve stejných písmech, ve Vedách, takový hinduismus, nebo yoga, anebo třeba buddhismus. Ale to, jestli vlastně yoga je hinduismus nebo ne, na to se pojďme podívat. Ale jak říkám já osobně bych to tak neviděl a nazval bych to, že to je univerzální, že vlastně yoga je tady pro všechny. A možná bych to, ten problém toho, že se toho lidi bojí, bych viděl v tom našem egu, kdy vlastně mně se líbí ostatní náboženství. Třeba kdy se mi líbil buddhismus, jak jsem objevil hinduismus, začal se mi líbit hinduismus.
když jsem slyšel různé církve křesťanské, tak se mi taky líbily ty jejich názory. Když jsem bydlel u muslimů a vyprávěli mi o tom, co to je Korán, nebo o tom, o těch svých zvicích, tak se mi to taky líbilo. Myslím si, že každá tady ta cesta, to náboženství, vlastně má společné hodnoty a vede to ke stejnému cíli. Ale pak jsou tady ty určitá specifika, takové maličkosti, přes které u nich nejede vlak, a já to vidím jako problém nějakého ega, nebo nevím, zdá se mi to zbytečné, i když vlastně všechny tady ty směry chtějí to samé, tak na druhou stranu pak proti sobě bojují a vznikají války a vznikají tady ty nešvary. Pořád, i v dnešní době, jak říkám já, křesťani si myslí, že když budou dělat jogu, že půjdou do pekla, a muslimové ty o tom radši nechtějí slyšet, protože nemají rádi hinduisty. Aspoň tak je tady ta nálada je v Indii, kde to je teda trošku složitější. Pojďme se ale vrátit k tomu, co to je vlastně ta yoga. Nevíme úplně přesně, jak dlouho nebo jak stará tato filozofie je, ale ten, kdo vlastně sepsal všechny ty vědomosti do formy, která je neuvěřitelně silná a mocná a i nadčasová, tak byl Patanjali. Patanjali ve své knize Yoga Sutry popisuje jogu 8 stupni. 8 stupňů je vlastně Ashtanga yoga v sanskritu. Je to jiná Ashtanga yoga, než jsem já praktikoval v Indii, s tou přišel Patabi Joyce. Těch 8 kroků, který Patanjali definoval, tak jsou yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhana a samadhi. Nechci se věnovat jednotlivým tady těm stupňům úplně do hloubky, ale jenom zmíním o každém tom stupni něco málo, aby jsme si představili to, že co to vlastně ta yoga je. A že se vlastně yoga nevěnuje jenom těm fyzickým asánám, ale že se věnuje vlastně všem těm aspektům toho života. A nejsou to jenom ty aspekty, aspekty fyzické, ale můžou to být i ty aspekty psychické nebo duševní. První krok, ta jáma, se věnuje vlastně externím disciplínám, jak se my osobně chováme k ostatním. Může to být už jenom to, jestli jim říkáme pravdu, jestli jim ubližujeme a další. A nerozlišuje se tam to, jestli něco vykonáváme, jestli něco fyzicky děláme, anebo o tom jenom přemýšlíme, anebo mluvíme. Takže tohle je tam bez rozdílu. Takže už jenom pomyšlení, že někoho okrademe, se bere stejně, jako kdybychom někoho okradli. Tohle můžeme najít i v buddhismu. Takže tady už vidíme ty souvislosti. No, když přijdeme k niyámě, tak to jsou zase nějaké interní disciplíny. Je to, jak na sobě pracujeme. Může to být to, jak se vzděláváme, jestli čteme nějaké tady ty třeba ty yoga sutry. Je tam vlastně jeden z bodů je i to, jestli se oddáváme Bohu, což může teda pro nás, co nevěříme v Boha, být trošku zvláštní bod, ale můžeme to brát i třeba jako, že se oddáváme nějaké síle nebo něčemu, nějaké energii, co tady je. Nemusíme to nazývat Bůh a nemusíme se třeba modlit k určitému Bohu, pokud v nějakého nevěříme. Ale proto říkám, zase tady vidíme tu univerzálnost. Pokud věříme v Ježíše Krista, můžeme se modlit k němu. Pokud věříme v Aláha, můžeme praktikovat tady těch 5 meditací, které mají muslimové, které praktikují denodenně. A nebo tady může být nějaký jiný bůh, Brahma, Shiva, Vishnu a další. Třetí bod jsou asány. Asána
To je vlastně yoga, jaký zná většina z nás na západě. To je to ten způsob fyzického cvičení, který praktikujeme nebo děláme, když jdeme někam na hodinu jógy. Co je ale zajímavé, tak sám Patanjali se o asánách v těch yoga sutrách moc nezmínil a vlastně jediná, jsou tam snad dvě sutry, které se věnují těm asánám. A zmiňuje tam jenom to, že naše asána musí být klidná a to je vlastně všechno. Takže z toho si můžeme vzít jenom to, že cíl asán je to, bez problému sedět v jedné pozici a meditovat. Takže aby nás nic nebolelo, aby naše pozice byla správná. To je vlastně to jeho sdělení. No a to, kam se vlastně ty asány, nebo tady ta yoga vyvinula v dnešní době, tak to se vyvinulo asi 100 let zpátky, právě třeba tady tím Patabi Joycem, který přišel s Ashtanga jogou, anebo s Iyengarem, který přišel s jeho jogou. A vlastně tady ty indický jogíni rozšířili tady tu jogu do světa. Nebo jogu, ale to, jaký vidíme vlastně hlavně dneska, tady tu fyzickou jogu. Čtvrtý stupeň je pranayama. Když vezmeme to slovo, tak prána je vlastně životní energie a yama je rozšíření. Takže bychom měli jako rozšíření životní energie. Vzduch je vlastně jeden ze zdrojů životní energie a jeden z nejdůležitějších, protože náš život začíná prvním nádechem a také končí posledním výdechem. Někdo dokonce říká, že naše životnost, ta doba, jakou tady máme na planetě, jak dlouho budeme žít, je ovlivněna tím, kolikrát se za život nadechneme a vydechneme. A tady tomu se právě věnuje tenhle stupeň. Pranayama, kde vlastně skrze kontrolu toho dechu můžeme kontrolovat tady tu životní energii, anebo je vlastně ty interní orgány v tom těle. Pátý stupeň je pratyahara, což je stažení smyslů. Tento stupeň mi nebyl moc jasný, když jsem o něm slyšel prvně. Nebylo mi jasný, jak se vlastně můžeme dostat do stavu, kdy přestaneme vnímat ty naše smysly. Ale účelem tady toho kroku je vlastně to, že pokud jdeme někam meditovat a sedneme si do té své meditační pozice a začneme meditovat, tak jsou tady určité externí faktory, které ovlivňují tu naší meditaci. Tady ty externí faktory vlastně vnímáme pomocí těch našich smyslů. Takže to může být třeba čich, že cítíme něco hezkého, nebo něco, co nevoní. Nebo to může být nějaký hmat, že nás otravuje nějaký hmyz někde v pralese, nebo v lese, nebo u rybníka. A nebo to může být nějaký z dalších smyslů. Ale jakýkoliv tady z těch smyslů vlastně odpoutává tu naši pozornost od té meditace. A tak vlastně Patanjali zmiňuje jako jeden z kroků tady té jogy, že je důležité se dostat do toho stavu, kdy vlastně ty smysly přestane používat, nebo když se na ně už když jim nevěnujeme pozornost a věnujeme pozornost jenom něčemu jinému. Tomu, čemu vlastně věnujeme pozornost, se věnuje šestý stupeň, dharana. A tím je koncentrace. Koncentrace, to je vlastně vlastnost, kterou jsme v dnešní době skoro všichni ztratili, protože tady máme tolik externích vlivů a faktorů, které narušují naši pozornost, že už jsme ztratili tady tu schopnost se koncentrovat. Takže už jenom koncentrovat se po dobu třeba 15 vteřin na to, co někdo říká, nebo že 15 vteřin děláme jenom tu aktivitu, kterou děláme,
je ohromně složité, nebo třeba ve škole, že bychom poslouchali učitele, to už je nepředstavitelné. No a proto třeba v Americe to nazvali, že se stáváme nemocný, že tady máme vlastně novou nemoc, že lidé ztratili koncentraci, že se nějak rodí bez koncentrace a přitom je to jenom něco, co se dá naučit a odnaučit. A tak, jak se to dá odnaučit, a my jsme se to odnaučili, tak se to dá i naučit. A proto se tomu tady věnuje ten další, ten šestý bod v Yoga Sutrách. Sedmý bod je potom už o samotné meditaci. Jaký je rozdíl ale mezi koncentrací a meditací? Vlastně tady ty poslední body v té Ashtanga józe už jsou tak propojené, že představit si ten rozdíl není jednoduché. A jako jednoduché vysvětlení toho, jaký je rozdíl mezi tou koncentrací a meditací, je asi ten, že meditace, pokud ovládneme tu koncentraci, pokud se dokážeme koncentrovat na nějaký objekt po určitou dobu času, tak to je vlastně, tím dosáhneme nebo jsme schopní začít tu naší meditaci. Pokud neudržíme naší koncentraci po dobu aspoň 1 až 2 minut, tak nikdy nemůžeme meditovat. To je vlastně taková počáteční podmínka té meditace. Meditace vlastně bere v potaz to, že se umíme koncentrovat jenom na tu jednu věc. A to potom nazýváme tu meditací. Význam samády je sjednocení. Samády je vlastně, nebo vysvětlil bych to tím, že ty poslední kroky se studují společně. Ta koncentrace, meditace a samády. Ten rozdíl mezi těma třema krokama, když ho vysvětleme slovama, není moc velký, ale samozřejmě prakticky je ohromně ohromný. Je rozdíl mezi tím se umět koncentrovat a mezi tím být ve stavu toho samády je obrovský. Tak představme si, že se koncentrujeme na určitý objekt. Ten objekt může být cokoliv. Může to být svíčka, může to být určitá hudba, může to být nějaký další jiný objekt. Potom, když udržíme tu naši koncentraci, tak přejdeme do stavu meditace. A když už se staneme mistry té meditace a dosáhneme toho stavu, toho samády, tak to je stav, když dokážeme ten objekt pohltit nebo se sjednotit s tím objektem. Takže třeba teď já, když mluvím tady s tou kamerou a meditoval bych jenom na tu kameru, tak to samády je to, že bych se s tou kamerou stal jakoby jeden. Že bych necítil rozdíl mezi mnou a kamerou. Byl bych jenom ten jeden objekt. A to je vlastně ten poslední stupeň toho sjednocení, kdy vlastně jogín začne vidět svět tak, jak je, a ne jenom z toho pohledu té duality, toho ega. A je to za pomocí tady té meditace, kdy přijdeme do toho stavu, toho samády, sjednocení s tím, co je vlastně okolo nás, nebo co je objekt té naší meditace. Tak tohle byla trošku delší odpověď na tu otázku, co je to vlastně yoga. Ale pořád to nebylo dostatečně dlouhá odpověď, protože vlastně co to je yoga, to je něco, čemu se můžeme věnovat celý život. A to je vlastně účel třeba těch ásán, kde se vlastně snažíme prodloužit tu naši životnost, aby jsme měli tady na planetě více času se vlastně věnovat a studovat tu jógu. A aby jsme dosáhli toho stavu, toho sjednocení anebo osvícení. Abych to teda ještě jednou shrnul, tak Patanjali definuje tu jógu do 8 stupňů. První stupeň je jáma, ten se věnuje vlastně nějakým karmickým aktivitám. Tady ty aktivity, to je to, jak se chováme k ostatním. Tyhle aktivity nazval jsem je karmickými, protože
Když děláme nějaké špatné věci, tak to ovlivňuje naší karmu. A s karmou vlastně potom musíme zpětně bojovat, když meditujeme. Proto je dobré začít tím, nevytvářet tady tu negativní karmu a věnovat se tomu, jak se chováme k ostatním. Chovat se k ostatním hezky, nedělat jim na schvály, neubližovat jim. O tom je jáma. Pak máme niyama a to je zase o tom, jak se chováme k sobě. Aby jsme byli disciplinovaní, aby jsme třeba neprokrastinovali, když nemusíme, aby jsme využívali ten náš potenciál. A zase to souvisí s tou karmou. Tady ty první dva body souvisí prostě s tou naší aktivitou, s těma činnostma. A jak už víme, tak jakákoliv akce vyvolává i reakci. A tomu se věnuje první dva stupně yama a niyama. Třetí krok, ten všichni známe, a to je asány, ty fyzické pozice, které praktikujeme. Čtvrtý krok je pranayama. Pranayama se v poslední době stal taky populární, takže o ní už určitě víte. A je to vlastně, že pomocí kontroly dechu a rozšíříte tu svoji kapacitu nebo tu možnost přijímat tu životní energii, ten vzduch, ten kyslík v tom vzduchu. Pátý krok je stažení smyslů. A nebo tady ty kroky bych už teda sjednotil pod tu meditaci, kdy vlastně ty první dva kroky nám dají určitou základnu pro to, aby jsme nenarušovali dál tu naši meditaci, nebo aby jsme nevytvářeli tu negativní karmu. Třetí krok slouží k tomu, aby jsme udrželi ten stálý set. Čtvrtý krok může pročistit to naše tělo anebo naladit tu naši mysl. A ty poslední kroky se jenom věnou té meditaci, kdy stáhneme ty naše smysly, přestaneme vnímat to své okolí a začneme se koncentrovat na určitý objekt. Ta naše koncentrace přichází v meditaci a ta meditace potom přichází v samády. To byly poslední čtyři kroky. Pratyahára, dharána, dhyána a samády. O tomhle tématu jsem si chtěl zmínit jenom proto, aby tady nevznikalo nějaké nepochopení toho, co je yoga a není yoga. Můžeme pořád nazývat jogou to naše pravidelné cvičení, které děláme doma nebo někde v jogovém studiu. Ale myslím si, že je hezké vlastně znát ty počátky té jógy, to, jak to bylo vlastně definované původně, nebo aspoň, co my víme, to, co bylo dochované. Třeba příště, až půjdeme na tu naši hodinu jógy, tak už budeme vědět, že se věnujeme jenom určitým aspektům té jógy a neděláme celou jógu. A můžeme začít brát jógu jako vlastně všechno, co děláme, nemusíme už brát jenom jógu jako to fyzické cvičení, protože jóga se vlastně věnuje všemu, co děláme. Jak tomu, jak se chováme k ostatním, jak tomu, jak se chováme k sobě. Nejenom to, co vlastně děláme, jaké aktivity, jak mluvíme, ale jak přemýšlíme. To, čím se živíme, to, co jíme. Potom to zahrnuje tady ty další fyzické aspekty, jako to dýchání nebo to cvičení. A potom už to přichází do těch duchovních aspektů, kde děláme tu meditaci, až dosáhneme vlastně toho stavu té ultimátní reality, té pravdy. Přeji vám všem krásný den a dejte mi vědět, jestli vám tohle vysvětlení jógy bylo jasné, a jestli jste si z něj vzali třeba nějakou inspiraci a začínáte vidět v józe něco víc, než jste viděli třeba dříve. Něco víc jenom než to fyzické cvičení. A jestli vám to třeba dalo motivaci a se v něčem zlepšit v nějakých těch určitých jiných činnostech, které děláte. A o těch určitých stupních té Ashtangi jógy nějak detailně si můžeme se povědět příště.